Dámy a pánové, naším dalším hostem je modelka světové extra třídy Linda Vojtová. Dobrý večer. Poslouchala jste nás chvíli? Já jsem si myslela, že se nedočkám. No nebe jsme se zadřeli na tý blbý Plzni, ale... Tak vy žijete v New Yorku, že jo? Já žiju v New Yorku, ještě z začátku mám pro vás dáreček. To jste hodná. Takovou malou pozornost. Děkuju pěkně. Nemáte zač. A co to je? Uvidíte. Jo, to je ten koncert. To je dědečkův koncert, že jo? To je dědečkův koncert, ano, přesně tak. Ano, to je krásný. No to je tak kdybyste hezký. Měl čas a chuť. Ano, děkuju moc krát. No musíme vysvětlit, že dědeček je pan Vadim Petrov, což je hudební skladatel, který má ohromnou šíři záběru. On skládal od klasické hudby až po filmovou všechno, že jo. No ale jak dlouho žijete v New Yorku? Já tam žiju 13 let. 13 let. A já vás chápu, mně se New York ohromně líbí, jako Praha. Já jsem slyšela právě, no, že jezdíte docela často. To není jako... Tam by Tyler Martin zešílel asi úplně. Tam 100%. V New Yorku možná ne. A byl jste tam někdy? Ne. No, takhle on mudruje tady, no. A po Praze taky takhle mudruje, no. Ne, ale tak New York je specifický kus světa, myslím si, že pak už ani v Americe jinde to takový není, ne? No určitě, já jako ten New York beru jako samostatnou zemi. No, to je země. A když se vyjede za New York, tak... Tak je po všem. Amerika je po všem, je to úplně... No ale prosím vás, tak vy jste vlastně od dětství pryč, dá se říct. Od 15 no, od 14 let. Není to trošku jako něčím, necítíte se něčem ošizena? Od 14 let tak vlastně dneska, cestovat pořád. Víte co, dneska už ne. Dneska už ale ne. Ale dneska už mám ten krásný svůj život, který jsem si tak docela hezky zařídila, si myslím. Jo. Ale v těch 14-15 letech jsem určitě... A chyběla mi rodina, chyběly mi takové ty platonické lásky, které jsem tady měla. Ty první lásky, které byly neplatonické, mě chyběly. Jako normální takový život Já tady měl studenta. Jednu lásku za druhou, ale zase jsem byl pořád doma teda, no. No pochybuju. Vlastně my máme podobné ty kariéry. Vlastně oba se živíme tím, jak vypadáme, že jo? Přesně tak. Ale jsme něčím protipóly právě v tom, že já tady měl jednu platonickou. No vás to taky přestane bavit, ty platonické lásky. Když je to furt nešťastný a 10. rok potom už, tak už vás to taky tak nebere. Jako zas vám to tolik nedá, jak jste si možná tehdy myslela. To možný, no. No ale na druhou stranu, já vždycky trošku závidím modelkám. Ona tak vypadá, oni se z toho všichni můžou zbláznit. Vlastně to stačí. Teda musí tomu trošku umět pomoct potom, ale to je hlavně pravda. Má. Je pravda, že to tak vypadá, ale samozřejmě těch nádherných holek na světě je tolik, které se snaží být modelkami. To je pravda. A potom tam teda musí být něco to extra, a ta no, duše, je něco co a samozřejmě... Ano, samozřejmě... Co z ní udělá tu... Co z ní udělá tu jednu speciální holku. Co říkáte tomu, to je dneska. Dneska se všichni fotí mobilama, že jo? To se úplně... A vy taky? Já teda hodně, já musím. Jako součástí mý práce. Ale... Já nemusím zatím, no. Zatím ne. Jako vy jste myslela, jestli pracovně fotím? Ne, jestli taky právě děláte ty selfiečka. Ne, to nedělám. Ne. Já se pak fotím s divákama na jejich přání. A to často jsou selfiečka. A to je poměrně náročný proces, protože ono jim to neostří, nesvítí. Takže jedna fotka trvá půl hodiny. Já mám docela dobrý filtry, takže když se vyfotíme, no. Tak... Nebojte se. My, když se vyfotíme, že to bude dobrý. Že máme ty velký nosy, takže já přesně vím, jak vám tam budou dokonce lidi říkat, a která je ta Vojtová? Která to je? Ne, ale tak víte, co vzniká? Jak se všichni fotí, tak ta holka, on jí dvakrát někdo vybliskne a když se jí zeptáte, co dělá, tak vám říká fotím. Jsem modelka. No? Nezdá se vám, že to připadá? Já jsem si jednou vygooglovala, že vlastně... Co je nejtěžší na práci modelky? A první, co mi vyšlo, bylo být modelkou, která pracuje. A je pravda, že když si někdo říká, teda já jsem modelka, mám tady nějaký test, který jsem si udělala, tak to jako není žádná... Není to opravdový, nemá ty práce teda za sebou. Takže já teda pracuji 16 let a mám
neustále hodně práce, takže můžu teda říct, že jsem opravdu No to modelka. Nejen to a právě ta historie. Co bylo podle vás takový ty špičkový práce, který si vy považujete? My tady máme taky fotky nějaký, tak se podívám. No to řekněte. Jo? No. No tak samozřejmě je velký kampaně, že já už dneska no, dělám... No řekněte ty, co si tak považujete. Největší, ta první byla Giorgio Armani, Max Mara, Escada, Diesel, L'Oreal, Pantene, John Frieda, strašně moc... No vy to říkáte jako říkačku už úplně takovou. No, to je krásný. Jsem naučený. No, tak tady máme některé ukázky. To je česká L. Tohle je česká L. Taky česká L. Krásný to máte jako tady u vás. No. To je taky česká L. Máte samou českou L? No, my jsme tady Češi, takže my si tady dáváme... To je ta Praha, no. To je ta Praha. To je zrovna New York teda, musím říct. Česká L tohle, jezdí i do New Yorku. Tohle je v New Yorku, no, ale to on nepozná. Vy jste do něj mohla učit celý dny. On je úplně z Plzně zblázněný. A... No, tohle taky není Plzeň, jako... To poznám. Pozor, to si budeme projít. Takže pozor, to jsou dost slavný všichni čtyři tady jste, že jo? No a tady vidíte, že ty dvě mladý holky vepředu, Denisa a... Nepočkejte, řekněte s plnýma jménama, protože nejsou všichni zas takový znalci, ne, aby to poznali. Ty dvě uprostřed, který si koukají dopředu, ano. Tak jsou ty mladý holky, právě Denisa s Janou. A ty jdou a prostě nepřemýšlej nad ničím. A já s tou Danielou Peštovou slyším, že za námi jde auto. Tak se ohlížíme, aby jako nás nepřejelo, že? Ano. No a ty dvě prostě jdou a jsou úplně v pohodě. No, čím takže tam je na tom vidět, že... Co? Že my už víme a no. Bojíme se, že nás něco přejede třeba. No vy už jste starší. Právě. Takže kolem vás už párkrát auto projelo. Je to tak. No. Já se těch děvčat musím zastat. A oni jsou možná trošku platonicky zamilovaní, takže nemyslejí vůbec na nic. Prostě no, jenom jdou. Já se jich taky zastávám, no. Já bych taky chtěla se koukat dopředu a jít jo, dále. Takhle, vy to berete, že oni mají krásný období. No, to má, jasně. No. To má, já už jdu zády dopředu dneska. No dědeček. Tady je dědeček, no, který má koncert, kdy ono má 7. prosince. 7.12. děláme už druhý domě. Koncert v obecním domě. Doufám, že přijdete. Máte rád klasickou hudbu? No tak, klasickou hudbu, jak dlouho to trvá? Bude to asi tak hodina a půl. Tak to ale je tam dobrý. Ale tam přestávka, takže můžete být občerstvení, pobavit se. No ale je to trošku brzo 7. prosince, no. Ale podívám se určitě, já totiž vždycky, když se někoho zeptají kdekoliv, máte rád vážnou hudbu nebo každý, já strašně. Ale to je právě specifický s jinou hudbou, že tam jsou krkonožský pohádky, Nocturno Inge, takže to jsou jako různý takový závany z dětství, nebo jo? No to že máte to je pravdu, jako... jo, že pro lidi je to taky často sentiment. Není to vyloženě jenom vážná hudba, kterou třeba neznáte, ale je to... No to je pravda, on má tak široký rozsah a tak obrovský, že to má málo kdo ze skladatelů. Nebo lépe řečeno, aby skládal tolik druhů hudby. A prosím vás, vy v tom New Yorku, vy tam žijete s partnerem, že jo? Já mám Jamieka už 11 let. Vy mu říkáte Jamieka, jo? Jamieka, já jsem tak počestila. Vy jste řekla, mám Jamieka, takhle já bych takhle mluvil o psovi, někde já mám Jamieka. O, tam Jamieku. Já už je Tedíka, takže Tedík je pes. Tedík je pes a Jamiek je partner? Je snoubenec. Snoubenec, čili to postupuje. A jak jste se poznali tady potom, slyšela jste? Tady pan kolega byl zábavný v baru a má dva krásný kluky. Byl Jamieka zábavný? Jamieka je strašně zábavný. Pořád? Jo, pořád. Čili něco jako já, jo? No. Jste takový ideál vlastně. Ideál? No ne, ale čemu říkáte ideál? To znamená, přijete domů a on něco řekne, aby se hned smějete a hned jako... Někdy jo, ale ideál je prostě pohoda, rodina, je to, můžeme si říct cokoliv, respektujeme jeden druhýho. No počkejte, můžeme si říct cokoliv, to je takový jako imaginární. No v rámci, že jo, nějakých slušností a tak, nebo respektu. A třeba přikřikla jste na ně někdy trošku? Trošku? Já moc nekřičím. No tak jako, a co děláte, když jste malinko taková? Já jsem naopak, já přestanu mluvit. Jo, vy jste tenhle typ. No. Ledovka. Já dávám takový ten přesně. Ticho. Ticho a najednou teda už je dusno. Jo. Z toho ticha a pak teda už někdy začnu brečet.
když teda nepřijde. Jo, vy stich, jo, takhle. Pokud si přehlídne to ticho, tak pláč. No je to tak, no. Musím se naučit hold asi křičet, nebo nevím, jak jinak. Já to mám podobný, když mám hlad, tak stichnu taky. Já taky. Taky, když máte hlad? Taky, no. Jo? Nesnáším mít hlad. Já taky to nenávidím. No a já dokonce pak, když mám velký hlad, tak na otázku, jestli mám hlad, říkám, že ne. No. Já jsem uražený už sám na sebe. Že jste to dopustil? Že ne, že mám hlad. A ještě se mě nějak blbý ho ptají, jako, no. Jestli mám hlad. Já vím, že mám hlad a říkám ne. Musíte jíst prostě pravidelně, no, no, abyste neměl hlad, to je no, jasný. No a mění se vám povahové vlastnosti, když jste hladová? Mě hrozně. No mě taky, no. Já jsem taková hodně vsteklá. No a ze mě se stává zlej člověk, jako. To bych nechtěla vědět, ale nevěřím tomu. Ne, ne, já se bojím sám sebe potom. Ale jako u mě stačí mě dát cokoliv, aby se zabránilo týhletý hranici. A viděl jste doktora kvůli tomu, nebo něco, nějak to řešit třeba? No na to stačí jídlo, proč bych hledal doktora? No ne, že to máte jako psychicky až tak jako... Ne psychicky, no tak Ivanka dělá chybu, že neservíruje a... Takže to je zase prostě ženská chyba. Chápu. No ne, to chyba v rozvrhu, že jo. Tak to jako pojedu autem a nebudu dolejvat benzín, no tak taky to chcípne, že jo. To tak? No. A Jimmyk tam pracuje taky v New Yorku? Jimmyk je vyloženě z New Yorku, on je z Brooklynu, takže... A nezdá se vám divný mu říkat Jimmyk? Ne, vůbec. Tak jako jemu neříkám, když se s ním bavím. Takhle ví on to, že o něm mluví tak. Jako... Ví to. Jo, ale on česky nerozumí, takže... Nerozumí, ale tady tomu už porozuměl po těch 11 letech. Když teda mluvím třeba s maminkou a říkám, jo, Jimmyk, tak já on jako zbystří, že on nezná teda... ten kontext jazykovej s tím, že to je jako název pro psa. Co Jimmyk? No, včera jsme byli na veterině. No tak... Jako to on, to máte štěstí, jako já to nemyslím zle, ale on nikdy vlastně tu jazykovou souvislost nerozpozná na štěstí. No tak zkuste Čechovi říkat Jimmyku, hele. Jimmyku, pojď domů. Ale přece Honzíku. To dokonce vykřiknete v parku, jak se pes sám otočí. Honzíku je jako Jimmyku. Cože? Honzíku jako Jimmyko. No to není Honzíku to jako Jimmyko. To se teda Jimmyko. Myslím, že určitě je. Honzíku není jako Jimmyko. Jeníčku. No to už... Jimmyčku, to je úplně to samý. Ne, to vůbec, to ne. No tak ono jste tam dlouho, jste ztratila cit pro jazyk teda. Ne, já jsem ho teda nestratila. A vy máte výbornou Děkuju, češtinu. Děkuju, vy taky. Mám taky, no. To já vždycky říkám. Česky? Perfektně. Ale... Ne, ale... to kdyby věděl. Jak se jmenuje on? James? Jako? Jameson. Jameson. Jako ta whisky, tak jo. Vlastně... No tak chápu Jameson. Toho Jamieka, že jste si z toho udělala, ale myslím, že jako kdyby věděl, jakým je to kontextu. Tak já mu vyřídím. Ne, neříkejte mu nic. Co on dělá, Jamieka? Jamiek podniká, on dělá spoustu věcí. Takový, v New Yorku jsou ty lidi tak strašně akční, že... To je nebo pravda. Ne všichni, ale jsou ambiciozní. Já tady vidím, nějak... já jsem nalil vedle, já jsem nešikovný. No, vidím. Takže on maluje, on má kapelu a zpívá a podniká v různých... Dělá třeba pro Warner Music. Aha. Jako manažuje nějaký skupiny. Takový hyperaktivní dělá trošku. Dělá to hodně, no. Jo. On... Vždycky říká, že nechce litovat, že něco nedělal. Jo. A nevadí vám to trošku, že je takový rozptýlený? Ne, on se aspoň zabaví a pak... Jo, tak, vy jste ráda, že se zabaví? Já jsem ráda, že se zabaví. To je smutná zpráva. Teď vy furt lítáte taky, že jo? Já už tolik nelítám, ne. Ale lítala jsem hodně ze začátku, no. No to je kus života v tom letadle. Já jsem to jenom chtěla spočítat a bohužel jsem nezačala počítat ty přelety jako hned od začátku kariéry. No. Ale od té doby jsem začala počítat, dejme tomu asi od nějakých 23 let, jsem nalítala přes 1000 letů, takže... 1000 letů. Takže si myslím, že jsem třeba strávila rok v letadle, nebo je to šílený. Vy vlastně máte stejně hodin jako některý dobrý letadla. Já si říkám, já třeba když mi říkají, musíš se koukat... Když mi posádka říká, koukej se na to video, abys věděla, tak já jim chci říct, já vlastně lítám víc než vy. Jo, takže mě vlastně budete já tady školit. Můžu vám říct, jak teda... Jak to? No ne, tak je to taky něčím hrozný. Budete tolik hodin vystavený člověk tomu prostoru tam a nemůže... Tak já se zabavím, no.
Já si třeba pletu svetry. Vy si pletete tak, když letíte? Jo. No. A samo co? Něco uplíz vlastně, mě nenapadlo. To příště. Takhle, já pletený moc nenosím. Ne. Tak to jste si v sobě odnesla asi z dětství, protože tady málo pleteme teď už. Jako, no, že bych se objevil nějakým svetříku zeleným. Nějaký rukavičky třeba. Nebo rukavičky. A Jamie, já pletu taky hezky, jako nemusel byste se stydět mít jako pletený. Ne, ono na chlapovi pletený je divný, nepřijde vám to? No. Vrchol pak je čepička pletená třeba. A nemáte pejska třeba? Pejska nemáte. Pejska nemám teďko. Teď zrovna ne. Že bych na svýho Jamieka. Jako na pejska, že bych. No ne, a vy pletete Jamiekovi něco? Pletla jsem mu ponožky, ale nenosil je, takže no, bude, no. To v tomhle jsme s Jamiekem zajedno, to pletený není vián. Linda Vojtová! Hmm. Tady jsem, jo?